Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího tutoriálu a tento tutoriál je na Minecraft. Ano, omlouvám se, na Minecraft, ale neviděl jsem, nenapadl mě zatím žádný nápad, na který bych mohl udělat tutoriál, takže jdeme na Minecraft. Vidíte, že už tady mám postavované nějaké mapy, jako ukážu vám, jak tam dát mapu a skin, jo, takže rozklikněte si internet, klasika, že jo. A najedete si na nějakou stránku, nebo i přes YouTube to ještě. Já vám to dám do takhle malinkýho, aby se neřeklo. Jo, takže kliknete semka, dáte si třeba ulož to. Nebo torrenty, ale to ulož to je takový dobrý, jako třeba na ten Minecraft. Jo, nebo si to můžete stáhnout i před někoho jiného, mě je to fakt jedno. Teď napíšete, já nevím, Minecraft. Počkej. Parkour mapy. Minecraft parkour mapy. A stáhněte si jakou chcete, mě je to úplně jedno, ale nestahujte to v Exu. Stahujte to v zipu nebo v raru, protože jo, prostě stáhnete si třeba tady zip nebo ten rar, X to nestahujte. I když je to dobrý, protože máte větší možnost, že vám to půjde, ale to je jedno. Minecraft mapy, adventure, stáhnete to, stahuje se to 3 vteřiny. Pak to přetáhnete na plochu, klasika. A mělo by to CTM Baraya News, nice. A mělo by to vypadat nějak takhle, jo. Když to otevřete, musí to vypadat takhle. Aby tam bylo data, dim 1, dim pomlčka 1, players, region a takový. Tyhle složky tam potřebují být. Tak jo. Ne, to jsem nechtěl, pardon. Takže tohle si přetáhneme sem. To nepotřebujeme. Kliknete na start a dáte procento a data, procento, dáte roaming. Tečka Minecraft a dáte saves. A mám 2 skybloky, A potom si jenom semka přetáhnete toho baraju, prostě jenom tu složku. A máte to. Nic nepotřebujete dělat, já vám pak ještě ukážu, že to vážně jde. Jo, takže baraju vypnete. Tohle taky. Ne, tohle si ještě dáme o šipečku zpátky, ještě s tím. Tak jo, takže stáhnete si nějaký Minecraft, jak to říct, skin. A já mám stránku přímo a tu stránku zná více lidí samozřejmě, že ano. Najedete normálně na Google. A pak už si senka jenom přetáhnete. Počkej, ne, nic si nepřetáhnete, já co to melu. Prostě dáte si Google a do Google napíšete, já ho mám trošku zpomalený, takže si dáme Skindex, skin Minecraft, tady tohle, nebo si můžete dát jenom ten Skindex a kliknete hnedka na to první, protože je to nejlepší. By na něj ještě mohl kliknout. Jo, tady to máte, prostě máte tady strašně hodně skinů. A já jsem předtím klikl na upravit, jakože editor. A tady si už jenom dáme barvu, prostě já nevím, třeba červenou. A takhle ho potom hezky jenom počmáráme. A uděláme si z toho postavičku, jako chceme, ale můžeme i stahovat. Stahuje se obyč, prostě přejdeme nahoru. Klikneme na tohle nebo na home, to je úplně jedno, i na top, to je fakt úplně jedno. Je to podle toho, jak chcete. The Killer 2. Kliknete na ten skin. A jak ho asi stáhneme?
No jak ho asi stáhneme? No dáme download to computer. Download to computer. A až to stáhneme, tak si to dáme na plochu. A pojmenujeme to char. Ch-a-r. Si dáme zpátky ten Minecraft. A tady se dáme bin. Jako procento app data, procento roaming. Dáme si bin. A Minecraft. Ti, kdo mají sedmičky, tak bude se jim... Někomu, kdo má XPčka, tak se mu to bude jmenovat minecraft.jar. Takže dáme si ten Minecraft. Otevřeš v programu WinRAR archiver. Jo, prostě jenom WinRAR. Protože tam je to s tím potom tak trošku složitější. Dáte si složku MOB, jakože mobové. Najdete si ten váš char, jakože gástové a takový, a char to jste jakože vy. Tak to deletnete, ten svůj. Dále můžeme vypnout. Počkat. Ten svůj jste vymazali a přetáhnete si tam ten, který jste si stáhli. A dáte OK. Char, vidíte, jde to. Takže to už jsme si tam přetáhli, já vám teďka ukážu jenom, že to ještě fakt jde. Takže si dáme Minecraft. Abyste mi věřili, že to vážně jde. Minecraft. Loading update news. Dobře, takže jdeme. Si launch. Klasika, že jo. A jak jsme si ještě přetahovali save. Ještě se to kousek. Neodpovídá? Jak to neodpovídá? No nám rychle dělej. Já nesnáším, když mi ten Minecraft občas blbne. Víte, že už to máme. Jo, už to máme načtené. Už to máme načtené. Mojang. Aha, a proč? Pardon, no je to tím, že natáčím, je to celý zpomalený, no jo. Tak, už se nám to načtlo, dáte si single player a vidíte? Tady máme CTM Barra and Nose. No yes. Jo, takže si na to klikneme. Jsme to rozklikli. A už to skoro bude. Už to skoro bude. Tak. Vidíte? Jsme baraji. Jakože, nevím, jak se ta mapa jmenuje, nějaký CTM. Vidíte, že tady máme tu mapu a jsme tu i my. Vidíte? To jsme sexy, co? To jsme šekší. Já už jsem tam měl skin stažený. Jsme si dali F5, vidíte, mapa funguje, všechno jde, jako kdyby se nechomelilo. Tam je všechno jde. Krása. Jo, takže to byl návod, jak si prostě s tím Minecraftem, jak si poradit. Když tam chcete nějaký ten skin nebo to. A v dalším díle si ukážeme, jak se tam dává texture pack. A ještě do různých her prostě tutoriály nějaký ještě budu dělat. Jo, takže se mějte a zatím čus.